Nazdar kreativní kreatury, tady je Tomáš. Konečně se mi podařilo splnit slib, který jsme vám dali někdy na přelomu roku. A sice, že budou postupně vycházet všechny záznamy streamů jako podcast. Od minulého týdne můžete najít ve všech podcastových aplikacích každý čtvrtek dvě nové epizody v podobě záznamů ze streamů, které jsme už udělali. Prosím trošku o schovývavost. Ty první čtyři díly byly, co se týče audia, trošičku neúplně optimální a tak jsem tam na začátek trošku něco vysekal. Takový to, slyšíš mě a slyšíš ty mě, jak jsme tam na sebe s Michalem pořvávali. Takže mi to trvalo asi měsíc, než jsem se konečně dopracoval k těm normálním epizodám, kde už takové problémy se zvukem nejsou. A proto tedy mi to trvalo tak dlouho. Teď už každý čtvrtek, vždycky mezi 7. a 8. hodinou ráno, budou vycházet dva díly nové. A to až do doby, dokud se nepodaří vyrovnat to spoždění, které jsme v tom vydávání měli, a zase se to nevyrovná tak, aby vycházely ty streamy nové. Do té doby to bude vždycky po dvou. Protože toho obsahu je ale v těch epizodách docela dost, tak nás napadlo a že jsme si říkali, že bychom vás tak trošičku jako poprosili, kdyby se někomu chtělo udělat seznam časové osy v jednotlivých dílech, které informace se kde nachází, tak by nám to moc pomohlo. A nejenom nám, ale i všem ostatním v rámci naší kreativní kreaturní komunity. Tak pokud byste chtěli nám pomoci, dejte nám vědět, ať už v naší facebookové skupině nebo na některé jiné sociální síti, však si nás někde najdete. Takže teďka sledujte podcast Kreativní kreatury, všude tam, kde posloucháte podcasty. Kdyby náhodou vám někde chyběl, dejte vědět a my ho doplníme. A pokud byste našli v některé z epizod nějakou chybu, která by byla lepší, kdyby tam nebyla, tak dejte vědět mě a já se postarám o to, aby se ten záznam upravil. To je pro tuhle chvíli všechno. My teď s Michalem máme takový trošičku krušnější období, neboť jsme se pomnožili oba dva, tak se snažíme se synchronizovat s novým počtem členů domácnosti. Nebojte se, streamy zase budou, teď prostě budu obšťastňovat čas od času. Já vás s nějakým typem anebo videem a brzo se k nám Michal zase přidá. To už je teďka všechno. Běžte a poslouchejte podcasty, můžete si je stáhnout jako MP3 a pouštět ze záznamu klidně i uprostřed lesa bez přístupu k internetu tak já se budu těšit zase u dalšího videa a na vaši zpětnou vazbu, tak dávejte palce, sdílejte, lajkujte, mějte se rádi a užívejte. Tak u dalšího videa. Ahoj.